Od úterý 21. do čtvrtka 23. listopadu probíhal již 12. ročník tradičního Czechbusu, tedy mezinárodní výstavy autobusů. Veletrh začal v úterý v 9 hodin dopoledne a první den byl určený především pro odbornou veřejnost. Došlo také k představení nového 24-metrového trolejbusu pro připravovanou linku číslo 59 na letiště. Řešili jsme, zda objednat dieselové autobusy, kterých už ale vyrábí minimum, a nakonec jsme přišli s tím, že to spojíme zároveň s elektrifikací a půjdeme tím směrem, jaký jsme naznačovali v těch posledních 4 letech, že ty linky chceme v Praze dostávat do elektriky a tím, aby byly místně bezemisní a zároveň zaručili lepší komfort pro cestujících. Nový trolejbus Solaris Trolino 24 představil v úterý dopoledne na tiskové konferenci dopravní podnik ve spolupráci se Škodou Group a Solarisem. Tak výzbroj pro 24-metrový trolejbus vychází ze schváleného typu, který vlastně v koncepčním řešení byl připravený už pro 12-18-metrový vozidla. Ten základní rozdíl je v tom, že u 24 metrů jsou dva motory, to znamená, je to v podstatě varianta, kdy jsou dva bloky trakčního měniče, je to komplikovanější. Ten výkon dvou standardních motorů v podstatě o 160 kW je plně postačující a těch cca 38 tun, takže tam žádný problém není. Baterie jsou dvě, každá z nich má 27,5 kWh, to znamená, je tam cca 55 kWh a ty u takhle těžkého vozu postačují na provoz cirka 10 až 12 kilometrů toho nezávislého provozu. V PVA Expo Praha Letňany, kde se festival každoročně koná, se letos mohly vidět autobusy především na ekologické pohony. Své výrobky zde přijeli ukázat například výrobci SOR, MAN, Setra nebo Iveco, které přivezlo svůj nový elektrický 13-metrový crossway. Je to vozidlo, které je určeno spíš pro příměstský provoz. Je to dvojdveřové vozidlo s plným vybavením paku baterií, tak by to vozidlo mělo být schopné ujet až 400 km na jedno nabití. Na vystavované vozy se tak mohli přijít podívat například potenciální kupci. Podle obchodního ředitele Iveca Bus pro Česko je ale tato akce spíše společenskou záležitostí. Pro dopravní společnosti totiž mají testovací autobusy. Máme testovací vozy pro městský provoz, to znamená plně nízkopodlažní. To je v našem případě model E-Way. Co se týče low entry kategorie, to je ten model, který tady je vedle mne, tak ten jsme zatím ještě nepůjčovali zákazníkům, ten jsme ještě neprezentovali, to se teprve připravuje. Výstava je určena především pro odbornou veřejnost a také zástupce jednotlivých firem. Ti tak mohou vybírat do svých autobusů například informační prvky nebo další zařízení, například pro dálkové vozy, konkrétně kávovary či multimediální obrazovky. Své stánky zde měli ale například i výrobci informačních systémů do interiéru autobusu, výrobci elektronických jízdních řádů na zastávky nebo sedaček. Na akci nechyběl ani doprovodný program, nicméně nejvíce návštěvníky zaujaly právě výstavy prvků a vozidel. Pokud jste letošní ročník nestihli, již teď jsou v přípravách další ročníky, konkrétně příští rok, ten 13., který se bude konat s největší pravděpodobností opět na konci listopadu v PVA Expo Praha Letňany. Mimochodem, podrobné video z toho letošního ročníku také uvidíte již úterý na Metrobusu. Michal Makler, redakce Metrobus.